čistě na osobní účel. Ne žádnou pozitivní věc, ne žádnou charitativní, ne žádnou, že se to rozdělí, ale vezme se to na tohle. A všichni ostatní s tím musí soucit. Zdá se ve finále s borcema. Ale dotek, jo, takže no, ale někde Já taky? Jo, ty taky. Tady je 23. A tady je 24 potom. Tady někdo! Prcej. Takhle sem. no, kam jedno, to jedno, polož to a Polož to, tam kolem. Už můžeš, kamkoliv. Posuň se taky ještě o kousek, musíš tak. No, posuň se o kousek. Ty dej, kam dosáhneš.